Červenka, Lukavice na Moravě a Zábřeh na Moravě. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 49 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23 110 společnosti České dráhy směr Štramberk, který odjede od nástupiště číslo 4 z 15. koleje. Nástupiště je před nádražní budovou vpravo. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23 318 společnosti České dráhy směr Bílovec, který odjede od nástupiště číslo 3 z 12. koleje. Osobní vlak číslo 3313 společnosti České dráhy ze směru Přerov. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 54 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na druhou kolej. Vlak dál pokračuje ve směru Jistebník, Polanka na Odrou, Ostrava Svinov, Ostrava Mariánské hory, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 54 minuty. Rychlík číslo 738 společnosti České dráhy ze směru Bohumín. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 58 minut přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Kojetín, Vyškov na Moravě a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 59 minut. Vůz první třídy a vůz se službou úschovy během přepravy a pro cestující s dětmi do 10 let jsou řazeny v zadní části vlaku. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Stanice Studenka. Osobní vlak číslo 3313 České dráhy ze směru Přerov přijel k nástupišti číslo 2 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jistebník, Polanka nad Odrou, Ostrava Svinov, Ostrava Mariánské hory, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 55 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23 110 společnosti České dráhy směr Štramberk, který odjede od nástupiště číslo 4 z 15. koleje. Nástupiště je před nádražní budovou vpravo. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23 318 společnosti České dráhy směr Bílovec, který odjede od nástupiště číslo 3 z 12. koleje. Rychlík číslo 738 společnosti České dráhy ze směru Bohumín, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 1 na první kolej.
stanice Student. Rychlík číslo 738 společnosti České dráhy ze směru Bohumín přijel k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerok, Kojetín, Vyškov na Moravě a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 59 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23110 společnosti České dráhy směr Štramberk, který odjede od nástupiště číslo 4 z 15. koleje. Nástupiště je před nádražní budovou vpravo. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23318 společnosti České dráhy směr Bílovec, který odjede od nástupiště číslo 3 z 12. koleje. Thank you.
konec. Vystupujte do osobního vlaku číslo 23 114.